večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji. Děkuji, dobrý večer. Já jsem tady už mluvil o tom, myslím, že můžete dneska mít ten virtuální vztah s tou umělou partnerkou, která vlastně neexistuje, což je něčím ideální. A teď jsem koukal, že se ohromně rozmohlo sem čet, že jsou virtuální influencerky už, virtuální manekýny. Čili ten svět iluze se zvětšuje a je to hezký. Vlastně je to obdoba toho starého, kdy se někdo mohl zamilovat do svatého obrázku, tak toho nám přibývá. Pro muže to je výborný, protože se blížíme k ideálu, který kdysi slibovali komunisti, že každý budeme mít to, co budeme chtít. A bude to tak hmatatelný asi jako za komunismu, to znamená, že to nebude, no, ale je to dobrý. A pak mě zavolala jedna věc v Číně, jakože tam moc nesleduju ten společenský vývoj, ale tohle, přátelé, to bych zvážil. V Číně mladí lidi tak nechtějí chodit do práce, že to vyjadřují tím, že tam chodí v pyžamech. Se mi vůbec nezdá špatný. Dokonce možná by se časem mohlo zavést, že do práce by se chodilo jenom v pyžamech. Zaprvé ty pyžama vytvářejí takovou příjemnou atmosféru, že za chvíli si jdeme lehnout. Za druhý je to velmi osobní, odformalizovalo by to ty kancelářské poměry. A představte si, že bude schůze, zasedání a přijde šéf v noční košili. Je to najednou tačka od nás. Jiný svět. Hmm.